12 hodin, délka tónu 30 sekund, je to nepřerušovaný nekolísavý tón a je to první tak středa v měsíci. A pak to bude asi všechno tomu. Tak, Josefe, jakou ty máš zkušenost, když jsem to těch sobotu, ale já jsem volal městskou policii, ale to 58, 56, ale oni pak vlastně přepojili. A to teďka teda zrovna můžeš nám sdělit, co si musel volat. Odpověď jsem byl. Odpověď to začala hodně rvát, tak jsem to volal policii. Ty jsi běhnul ven ze stálu, začal... Já se nejdřív dostal. A když jsem byl podnakladaný a není mi 18, tak jsem volal policii a ty hospody tak odešel krásně postý. Další pozoroval, jak to tam... Já to nebudu já tam mluvám, za to jsem tam. No Josefe, tak samozřejmě se musí říct, že když jsi měl podnakladaný 18, to samozřejmě si něco porušil, to si věděl. A ty se teda, takže to víš, samozřejmě takhle to nemělo být, že ne? Jak to nemělo být, že to mě nebylo 18, tak já bych pak, ještě bych měl ta hospoda problém, že mi dokonce nadala, jakoby. Tak jenom podnakladaným stavu. A policie přijela teda, jo? Policie přijela, to bylo jsem to 6 minut. A to je docela dobrý výkon, protože to byla městská policie, trutnost, což je 14 km od Úpice. 6 minut? 6 minut, no. Tak bych přijelo na rvačku. Na rvačku, takový dva mladý chlapy. To má výkon. Oni tam trochu vyřídili, jakože od sebe si to tam prostě dali, ale... Jakože nevím. Takže sami, ono nebylo potrestat, ono trochu není nějaký tam ublíží na zdraví, tak oni to pouze jakoby uklidějí tu situaci tam. Ještě mi řekni, myslíš si, že je výhodnější volat zrovna 112 nebo hnedka nějakou tu částí? Pokud je člověk po napravém stavu, tak samozřejmě je výhodnější ten 112. Ono už vymačká těch 158 je docela problém. Jako pokud si pustíme, že ne vždycky každý musí být rozdělit pod napravem stavu dělala, že jo? V tom případě jsi doporučoval to. Já bych doporučoval jakož takhle dnešní mladé teď nějaký 112 aspoň, když se takhle ta dnešní mladé bude opakovat, tak pak do důchodu si budou chodit pomáhat. Takže nezapomněl to číslo, ale vždycky a jasně. Když jsi byl ještě malý chlapec, co si vzpomínáš? Ty chodil do školky a do školy třeba na první stupeň nebo něco na tábory. Je nějaká z těch složek IZS, která třeba dělá, řekněme, hodně pro to, aby se přiblížila třeba mladým lidem nebo dětem, dokonce aby tu udělal nebo nevím. Přímo záchranné složky, záchranné v úvozovkách, mladí lidi. U nás pořádáme Destruction Derby, což jsou jako mladí lidi si prostě vezmou nějaký auto, ty je bez papíru, bez předpisu, bez všeho. A máme vyčiněný takový velký úsek a tam prostě jezdí skákají s těma autama. A tam to jsou právě hasiči. Jako je to, pořádá to město pro ty mladý. U nás. A kde je u vás, kde je to Lešnici? Ne, u vás Úpice, ale my máme další přímo, další jdou na Spartě takhle. Bračitel Mexikata, ne? No. Dráha na tím. Pořádá město, ale obec Radič. Je to vlastně, jsou to různý takové aktivity, že tam třeba mladí předáci auto, kolikrát se předáci a nakonec pak všichni jezdí a bourají do sebe, takže likvidují auta navzájem a tam to jsou právě hasiči. Kdyby někdo potřeboval třeba zlikvidovat celou roku, tak je to možnost právě tam, jo? Je tam možnost, no, právě tam. Je to sponzorovaný městem Úpice také pro ty mladí. Takže likvidační poplatek potom zaplatí město, jo? No. Já bych to poučil, kdybych národně likvidoval. Jo, no, jako město to zaplatí, myslím, že tam to platí maximálně 500 korun. U nás je pak na to firma, která to likviduje za 500. A jak jsem chtěl slyšet takhle jako didakticky, když jsem chtěl slyšet, že určitě bys řekl, že hasiči dělají samozřejmě různý takzvaný kamoakce, kdy to může ten co je policie podobně ukázat. Já vím si, kolikrát jako malý kluk viděl ukázku třeba se psem. Nebo zásah proti zlodějům. Zásah proti zlodějům, tak kolikrát jsem to viděl? No.
bylo dvakrát. No, je to tak myslel, no. Správně. Ale jinak, já to na policii mám taky takový náhled, jako lepší jsou ty na všichni. Ale to řek hezky jako tohle. Já jsem taky byl s nějaký kamarádem na kouzlu na státce a místo toho, aby dostal 500 kraticky na blok, tak ty policajti potřebovali bez zápisu a dali mu 100 korun. Pro ně to bylo výhodnější a pak si do cukrárny nakoupit něco dobrýho. No to je jasný. Jo, to je pravda. Taky když nás začepali, jsme klasili, tak máte třeba aspoň 4 statky, úplně nemáme. No tak jsme si složili 10 menší statky a oni by rádi. No, teda na tomhle případě to taky, co říkáš, si dáme polohlasem, myslím, že asi Karta to říká, to jsou věci, které bys neměl No. vidět, že jo, vůbec. To bych neměl, no. No je to tady, já se chci ještě vyzvat, co tady publikum, jestli máte někdo na nějaký dotaz. Jenom vystoupení je celkem nezapomenutelný. Dobrý hosti, dobrý kámo. Tak asi ne. Tak jo. Ohromný potenciál pro veřejné vystoupení. Já, kdyby se mě teďka paní závodní školy zeptala, jestli někoho nedoporučuju na nějaký kontakt s publikem někam, tak normálně bych řekl, že to budeš ty. Aby dopadlo. Takže já nevím, jestli ho zjíte, podle se každopádně další.